Vítáme vás v mikrobiologické laboratoři. Dnes si provedeme zpracování sputu. Takže toto sputu je krásné. Ukážu vám horší. Tady je horší sputu. Dejte se pořádně, zřetelně. Tak. Vezmeme si tady to, aby se vám nedělalo tolik špatně. Odmontujeme. Vidíte, odmontujeme. Musíte mít další tu. Takže vezmeme kličku. Strčíme dolů a zamícháme pořádně, aby se do toho očka tam chytlo. Ano, vidíme, je to tam. Teď si vezmeme sklíčko podložní, které tady nemám. Ano, výborně. Výborně, moje spolupracovnice. Ano, to je podložní sklíčko. Položíme a zřetelně, vidíte to, zřetelně to roztentujeme. Vidíte to? Vidíte? Pořádně do velikosti 5 koruny. Do velikosti vlastního ořechu. Výborně. Vezmeme klíčku, tady je klíčka, a vyžíháme plamenu. Kahanu. Vidíte? Výborně. Položíme a necháme vychladnout. Vezmeme u zavřeme. Och, je to nepravidelně zavřené. Vidíte to? A je to. Položíme a necháme zasnout. To je vše.